Ahoj lidi, tady je Pishinger a vítejte u dalšího Minecraft snapshotu. Tenhle snapshot se jmenuje 12v24a. Je o něco menší, ale o to výraznější změnu přináší. Takže můžeme začít s tím, že Ender čestka je teď opravená. Na serveru se přiřadí k tomu hráči, který si udělá, a takže má už vlastně každý hráč svůj vlastní inventář v Enderchestce, a ne tak, jak tomu bylo dřív, že měli všichni společný, takže si to mohli klidně rabovat. A když Enderchestku rozbijete krumpáčem, trvá to asi tak stejně dlouho jako obsidian, no možná něco méně, dostanete takhle 8 bloků obsidianu, takže prakticky přijdete o to Eye of Ender. A další způsob, jak ji vykutat a vlastně používat ji jako takový přenosný batoh, s krumpáčem, na kterým je Silk Touch. Pěkně ho vykutáte. To jsem nechtěl vzít tam ten ploteček, ale takhle máte ho pěkně v inventáři a můžete ji používat jako batoh. To tady samozřejmě hned spravím. Nebo ne. Nebo to ještě víc pokazím. Tak to je Ender chestce všechno. Taky s tímhle snapshotem je už celkem jasný, že se Minecraft pomalu blíží k vypuštění Minecraftu 1.3, oficiálně samozřejmě. Takže se na co těšit, ale ta zásadní změna je, že pokud napíšete ve svým single player worldu do chatu publish, tak se vám vlastně zapne lokální hra a kdokoliv, kdo je na síti vlastně, na tom internetu, který používáte, takže jako třeba doma, pokud máte víc počítačů nebo tak, po LANu, tak se můžete odteď připojit na váš server tím číslem, co tam bylo napsané, který asi pravděpodobně vymažu. Takže to když opíše normálně do Direct Connect u multiplayeru, tak se připojí na tenhle server, takže přes LAN můžete hrát spolu. Záleží, kolik počítačů doma máte připojené na ten internet. A to je všechno, takže děkuji za zhlédnutí a vlastně ještě bych vám mohl ukázat, pokud se vám tenhle ten seed líbí, tady je hned vesnice, tady kousek je spawn a tady hned je taková trhlina, tady je džungle a tady jsou hned hory. Je tady skoro všechno, takže pokud se vám tenhle ten svět líbí, tak bych vám mohl ukázat, ano, seed. Takže pokud se vám tenhle ten seed líbí, tak si ho můžete taky založit, něco si s ním postavit. A teď už je to všechno, ahoj a dík za zhlédnutí.